Ahoj lidi, tady jsem dneska tomu dalšího video a po další době vás zdravím. Vzhledem k tomu, proč jsem vlastně natočil, protože jsem škola a tak dále. A ještě mi několikrát došlo i místa SD kartě, takže na to se omlouvám. Tak, ještě nějaké krámy, no. No, není to jídlo. Aktuálně jdu teď domů z Bystrce a tohle video točím tak narychlo, protože aktuálně jdu teď na zoologickou zahradu, ne jako do toho areálu, ale na zastávku. Takže tak, no. A pokud si vzpomínáte na vlog, na vlog 17 asi, tak jsem vám říkal, že budu točit jednou za měsíc, a je tomu tak, protože teď na konci školního roku není vůbec čas na žádné točení, ještě vzhledem k tomu, že mi už několikrát došlo místo na SD kartě, takže nemohl jsem točit, když už jsem to povedlo to roztoček, hned sklabovala ta karta, takže takže jako tak, no. Takže snad asi na tohle zbyde něco. No a po levé straně by mělo být tady to zoo, no. OK, tak to je konec z tohohle vlogu, krátko, vlastně nevím, jak jsem to točil. A pokud vám tenhle krátký vlog líbil, tak dejte like, nebo dejte odběr. A tak je nějaký komentář. A někdy u dalšího videa, budu asi tak za měsíc, protože to není čas. Dalšího videa někdy u dalšího videa, a tím čau. Fuck, okay.